Dámy a pánové, dneska tady máme něco, na co jsem čekal 3 měsíce, OK? Valve oznámilo svoje vlastní VR-ko, Valve Index, a vzhledem tomu, že já mám HTC Vive Pro, což je prostě lepší a výkonnější VR-ko, tak jsem si říkal, že mi to k ničemu není, ale zjistil jsem, že mají úplně úžasný ovladače. Už dlouhou dobu sleduju vývoj Valve Knuckles, se myslím jmenují ty ovladače, a ty vyšly zároveň s tím VR-kem, takže jsem si objednal jenom ty samotné ovladače, stály 300 euro, tak se tady dneska vyzkoušíme, unboxneme, zjistíme, co s nimi dělat. Jejich největší výhodou, že mají finger tracking, že mají tracking na každý prst samostatně, což je dost unikátní funkce. Jdeme si to otevřít. Oh my bože, koukejte na ten sexy sticker, OK? To je design jak kráva, to je fakt dobrý, OK. Oh, to je sexy. OK, fajn, to nepotřebuju. Kabel, nepotřebuju. Kabel, nechci. Další kabely, bože. Tady jsou zlatíčka moje, wow, OK. To je extrémně dobrý. OK, popravdě nemám příliš moc tušení, jak se používá, ale hádám, že se drží nějak takhle, jo. Přemýšlím, jak vám to použitelně ukázat. Každopádně obsahujou 2 tlačítka, joystick, tohle bude předpokládám nějaký touchpad a prostě je to hodně příjemný matroš. Hlavní důvod, proč jsem říkal, že jsem je chtěl víc než ovladače od HTC Vive, je, když hraju Beat Saber, když ho hraju dlouhou dobu, tak vy ten ovladač od Vive držíte prostě tímhletím stylem a po nějaký době vám to začne dávat velkou zátěž na zápěstí, a já, když jsem hrál ten Beat Saber fakt hodně, tak mě dlouho už bolely zápěstí, takže jsem řekl, že tohle by to možná mohlo vyřešit. OK, já se s nima jdu chvilku vyhrát, jdu zjistit, jak přesně fungujou. Nastahoval jsem si nějaký hry, které by měly podporovat to snímání jednotlivých prstů. To znamená, že když ve hře uděláte tohle, tak oni to tam ty hráči doopravdy uvidí. Takže to jdu všechno setupnout a pak se uvidíme. OK, dámy a pánové, vítám vás ve velice profesionální produkci. Jo? Jsem ve VR-ku, máme tady hru Blade & Sorcery. Možná ty ovladače už jsem si malinko vyzkoušel a musím říct, že zatím jenom úžasný. Za prvý skvěle drží na rukách, nemusíte nic jakoby vložně chytat, jo? Oni vám tam drží sami, protože si, jak vidíte, tady tu část, kterou máte přímo na kloubech, jo? Tak vy si ji utáhnete takovýmhle poutkem a díky tomu vám tam drží, i když máte prostě puštěný ruce, což je jakoby perfektní výhoda. Další věc je, že systémový tlačítko, který je tady, tak se vám nikdy nedostane do cesty, což se mi dělo na těch HTC Vive ovladačích pořád. A teď vám ukážu tu nejlepší část, lidi, OK? OK, dámy a páni, jsme ve hře, jo? Tohle to jsem já, mimochodem, ej, what's up, čí, čo? A víte, co je ta nejlepší věc? Já na sebe můžu ukázat, ej, a víte, co taky můžu udělat? Můžu se vyfakovat, jo, když bych chtěl. Můžu udělat metal sign, když prostě budu chtít, jo? Sleduje mi to každý prst samostatně, baby, akorát ono je to těžký udělat v reálu, takže je to úžasná věc do her. Hned vám ukážu proč, počkej, on se nějak tady dá vyndat meč, já si nejsem jistý, jak přesně, jo. Wow, kámo, ty máš drsný brnění. Fuck yes. Ok, to je knížka, já nejsem fanoušek knížek, ča, pryč s tím. Já typuji, že ten meč budu mít někde na sobě, kámo, máš meč někde? Tady je meč. Já jsem si ho vytáhl ze zadku. Ej, what's up? Takže věc je taková, lidi, že já ten meč teďko držím a já ho musím doopravdy fyzicky držet. Já když takhle otevřu ruku, tak mi meč prostě spadne, ok? Pojď sem, kámo. Pojď sem. Budeš můj. A teď to pustím a čapnu to druhou. Ej, úžasný. Miluju VR-ko. Prostě vy si můžete ten meč vyhodit, chytit ho. Shit. Zvedni se, bro. Zvedni se. Poddej se mojí tajné síle. Opravdu jsem se zabodnul. Pěkný vedry, pěkný, moc pěkný. Ej, what's up, chytej. On se fakt zabodnul? Já se tady něco fyzicky jako nemám, ale pojď sem. Mám ruku? Kamo? Jo, počkej. Další věc, lidi, kterou jsem vám ještě jakoby neukázal, jak se tady v téhle hře chodí. Teda nejenom v tady té hře, jo, ale teďko se všema hrama. Jak máte tyhle ty dva joysticky na tom ovladači, tak jeden vám posouvá kameru a s druhým chodíte. Je to extrémně intuitivní. Já nechápu, jak je možné, že to ještě nikoho nenapadlo. Takhle jednoduchý. No, ono to někoho určitě napadlo, ale províst to tak, aby to bylo prakticky jednoduchý, není lehký. Každopádně já můžu chodit úplně jak chci a je to hrozně přirozený. Motion sickness je jediný problém, jo, že se vám stále dělá špatně. OK, co tady to jsou. To nějaký mise. Já o té hře popravdě vůbec nevím nic. Jo. Já jsem to chtěl jenom na demonstraci toho, jak je to tady jako super, jo, počkej, já si otevřu nějaký kouzla. Ej, boom, baby, ok, lightning postel. Hell yeah. Co se dá já v tady tý posteli, baby? Počkej, co když si zvíjí teda ten poštář? Bra, počkej, já musím, když na něj takhle šáhnu, tak to nic ne, já ho můžu pohladit, ale ho vezmu, počkej, kámo, opravdu, jako vezmi ho, to není sranda, ok, nebo vezmeš tady, počkej, já můžu takhle držet, ok, cool, bro. Jo, lidi, kdybyste chtěli video z tady té hry, kde se pak jako reálně bojuje s těma zbraněma, jo, když máte doopravdický fighty, tak hoďte palec hore a napište, co byste chtěli vidět. Já vám to natočím, protože já jsem youtuber přece. Holy fuck, ok, tady asi trénuju, hádám, škoda, že jsem si zničil meč. Počkej, tady je žebřík, tohle mě zajímá, jo, třeba jestli já. OK, baby, tak tohle je sick. OK, fucking hell. OK, baby.
Smack that ass. Oh, yeah, ok, sorry, já jsem se nechal trošku uníst, ok? Fajn lidi, vítejte ve hře Disassembly VR, ok? Tohle to je hra, která vám umožňuje udělat, jo, mimochodem tady vidíte ten tracking ještě víc jako live, která vám umožňuje cokoliv rozebrat, jo, naprosto cokoliv. Pojďme se třeba podívat tady, tady jak jsou nějaký zbraně, mimochodem proč jsem tak vysoko? Jsem si jistý, že takhle vysoko bych být neměl. Jolanda mi říkala, hej bro, to není v pořádku. OK, z nějakého důvodu jsem stále extrémně vysoký, ale to je v pohodě, jo, já si k tomu kleknu. Já jsem přizpůsobivý člověk. Mimochodem, jak můžu schovat všechny tyhle ty názvy? Dobře, to asi není důležitý, hele, máme tady prostě... Chytni to, kámo, chytni to... Máme tady švýcarák a možná bych se měl vzít nejdřív nějakou věc, počkej. O ne, já jsem si vzal šroubovák, dobře. Nejsem si jistý, jestli tady šroubovákem mám šanci jako cokoliv. Myslím si, že šroubovák nebude správná tůlka, to... Čak. O! Ups. Jo, sorry, já na tom videu nejsem úplně vidět, já... Pardon. Jo, tady máme další věc, jasně. Hex wrench. To co je s tím sklem furt? Crowbar. Nemu, kleštičky, ty by se možná hodily docela. Pojďme zkusit tady něco vykleštit. Já jsem si vzal hodně miniaturní věc na to, že je to pro mě jako novinka. Počkej, můžeme něco vyloženě jako... No, co se tam furt... Tak to rozbijem úplně, bože. Tak, počkej. Dobře, máme tady i malinký šroubováčky a všechno možný, každopádně. Kamo, co je tohle? To je detektor součástek. Jo, tady je součástka. Dobrá práce, kam jsem rád, že jsi to našel. Tohle je obrovský fuck you, tahle hra je složitá. Kdybyste z ní chtěli video, hoďte palec hore. Vidíte, jak vám krásně dělám palec hore s těma... Počkej, dej tam ten... Dejte palec hore, jestli chápete, co tím myslím. tohle je tak úžasný. Fajn lidi, vítám vás v Beat Saberu. Tohle je pro mě úplně poprvý, jo. Tohle je moje poprvý v Beat Saberu. Trošku se mi nelíbí, jak se rozjíždí tracking toho ovladače. Vypadá to, že to má ještě stále nějaký mouchy. Vyšel update, jo. Musím poznamenat, že ty ovladače nemám updatovaný. Takže je dost možný, že to nebude fungovat úplně 100% tak, jak mám. Každopádně Beat Saber ani tak nebude vypadat taky úplně skvěle lidi, protože mi to smazalo všechny mody a jeden z těch modů byl na lepší kameru, jo. Nějakou dobu jsem Beat Saber nehrál. Každopádně pojďme si s tím zkusit zahrát nějakou mapu. Ať můžu zkusit porovnat nějaký výkony s něčím, co už jsem odehrál. Dobře, tady máme rank E, skoro 92 000. Dobře, pojďme zkusit, se to překonáme, uvidíme, jak to bude fungovat. OK, jeden mi nevibruje, ale je to mnohem přirozenější, wow, OK. To působí, kdyby to bylo vyloženě mojí součástí. Může se musíte mít, nemusím se prakticky vůbec soustředit na to, jak hejbu těma rukama, jenom OK, to je těžký. OK, neudělá to z vás boha, to je rovnou zjištění. Přijeme to se takový i zpomalený. Každopádně definitivně je to pro Beat Saber lepší feel a jako upřímně je to hlavní důvod, proč jsem je kupoval. Samozřejmě jeden z důvodů byl ten, že mě prostě VR-ko... Moment lidi. Protože mě VR-ko hrozně zajímá a tohle nemám šanci odehrát, jak jsem to pro boha dal. Já musím mít no fail nebo tak něco. Pojďme si zahrát něco na chill, jo? Pojďme si zahrát nějaký klasiky. Krabovský. Ej, fakt dlouho jsem to nehrál a musím se k tomu vrátit lidi. Přesedlal jsem teďko na osu. Začal jsem full time hrát osu, co se týče postřehových her. Ale mám pocit, že na to mám teď znova chuť s těma ovladačema. Jako ve finále je to úplně stejný princip pohybu. OK, tak ten tracking mě docela zrazuje. Myslím si, že se vám to vyplatí tady jako fakt jako v dlouhodobém hledisku víc než ovladače. Minimálně od Vive, ale dost možná i od... je fakt, že od Oculusy už takhle prakticky vypadají. Jako je fakt, že ovladače od Vive mají svoje výhody úplně jinde. Mají prostě taky svoje nesporné výhody, které vám dají, takže... Tím netvrdím, že jsou úplně špatný, jenom... Tohle je prostě víc customizovaný na moderní use, no. Ale samozřejmě i Vive plánuje svoje nový ovladače, takže teda HTC, pardon. Jediný můj problém Beat Saberu s tím je, že... To, jakým směrem míří ty meče, není až tak intuitivní. Jo? Že vy vlastně musíte to nasměřovat rovně, což už je trochu divná pozice. Moje normální pozice by byla úplně mimo. A je problém, že Beat Saber vás odměňuje za to, jestli tu notu přeseknete rovně. Jestli přeseknete rovně, když ji nepřeseknete rovně. Wow! Dobra. Tak dostanete menší skóre. Já se omlouvám.
je fakt těžký mluvit, já jsem zadechaný. Tady asi milion stupňů. Tohle by mělo být nelegální. Oh my fucking god. Ale dohraju to, OK? I will survive. Já to udělám pro kraby. OK, první dohranej song. Přemýšlím, jaký z toho mám pocit, no. Jediný problém je fakt s trackingem ovladačů, ale to je možný, že dělají moje stanice základní, ne tolik ty ovladače. Nový high score, je to potvrzený, dělá to z vás boha. OK, tenhle ovladač je za mě fakt super. Já ty koupě nelituju, protože jsem si jistý, že z VR-ka budu dělat hodně videí, trávím VR-ku hodně času. Vyplatí se to koupit vám dost pravděpodobně za 300 euro, ne? Nejpravděpodobně si vystačíte už se základníma ovladačema, který vám k vašemu VR-ku přijdou. Tohle je hodně specifická věc, musím říct. Každopádně, pokud si třeba budete pořizovat VR-ko a budete si kupovat přímo Valve Index, tak aspoň teďko víte, co vám přijde za ovladače. Na nějaký hry je to fakt cool. Je to cool, jakou to má customizaci těch minimálně těch prstů. To je fakt dobrý. Další věc, že je to prostě fakt pohodlný. Nezatěžuje vám to dlouhodobě tolik zápěstí, takže jo, za to palec hore. A můj mikrofon, můj profesionální mikrofon není rovně. Jo, to bylo všechno pro tohleto video, lidi. Bylo takový kratší, chtěl jsem fakt jenom udělat unboxing a podívat se na tyhle ovladače, ale jo. Kdybyste chtěli nějaký video z těch her, co jste tady dneska viděli, pojďte prosím palec hore. Mějte se krásně, lidi, a zatím... Čahoj. Give a fuck about an honest day's work.